Magister Rostislav Valušek. Cena města Olomouce za rok 2012 v oblasti literární činnost. Po studiích na Husově bohoslovecké fakultě v Praze byl Rostislav Valušek v roce 1975 vysvěcen na kněze Československé církve Husické. Své povolání mohl vykonávat až po roce 1990, a dodnes působí jako farář církve Československé Husické v Horce nad Moravou a v Olomouci. Literární činnost Rostislava Valuška byla a je velmi rozmanitá. Byl hlavním editorem, grafikem a knihvazačem první posrpnové samizdatové edice Texty přátel, která byla vydávána v Olomouci a obsáhla přes 280 titulů přispíval do samizdatových sborníků nějaký vodnatelný papírový člověk, spolu sborník býtov a publikoval v mnoha časopisech a novinách. Vydával také vlastní samizdatovou sborníkovou edici Enato. Bohatá je jeho tvorba básnická, která se řadí do spirituální linie české poezie, je prostoupena biblickými motivy a symboly. V posledních 20 letech mohl vydat své básnické sbírky Stotožňování, Milostivé léto, Lété vesnu a sbírku Duše s vytrhanou podlahou. V současné době přispívá do antologie české duchovní liriky 20. století a úzce spolupracuje s českým rozhlasem Olomouc. První pocit byl nesmírné překvapení, vlastně dokonce pocit omylu ale pak jsem zjistil, že to omyl není, že je to skutečnost, takže bych chtěl poděkovat všem, kteří mi tu cenu, jak řekl, přiškli. Chtěl bych Vlastně teprve teď mě napadá, že teď bych si tu cenu měl teprve zasloužit, protože moje dílko je skutečně drobné a chystám k vydání básně, ale chystám je už tak dlouho, že teprve teď skutečně je to impuls tomu, aby to vyšlo. No všem, kteří mě prostě měli rádi, kteří mi fandili, a chtěl bych poděkovat prostě po farářsku, staromodně, pán Bůh vám to všechno oplať.